Nigdy to nie umrzukało. Mnie tak strasznie co o tym, który ja tu mówię. O tym pozytywnie, bo odbyła co razy. Wszystko zgrzytałeś odbór 2 miliony? Cóż? No. Filip. Filip by potrzebował pójść ku góry. No, no. Ale wracim, kam. S tím normal response timem si říkáš, že ten Arcticlides je úplně impossible. Jo. Já myslím, že to mám díly dobré, jako mě to většinou, no většinou. Tady ten level možná spíš bude asi takovej spíš... Ale Sonic Wave s tím beatnu, jo. Sonic Wave. Storm, a kdy si mi nastaví response time? Jako monitory to mají akorát, já nevím jako co ty máš, takže tě nemusím asi poradit totiž. Kdybys měl stejný monitor jak já, tak bych ti definitivně pomohl, myslím. To nemám. Já mám 60 Hz. A sere mě ty vole, že už se ten monitor neprodává, protože je fajn. Za tu cenu. On to neprodává už? Ne. Aha. To je vyprodané na dobro, myslím. Za takovou dražší verzi, jako. Podobno. Je 42. Oh. Bytnul jsem to. Nice. Já do 42 na ten stejný okamžik, ty vole. Nice. Okay.
Já mám taky pocit, že ten skok jakoby z Hyperpara jako z Nark, ty klojice. Velký muž klidné povahy. Ale pozor, dneska jsem vyhrál dvakrát Bad Wars, to jsem extrémně... Extrémně kontičný. ...žadkal. Kolka se lobby? Trojka. My jsme jednu dobu, já, Storm a Derry, tak jsme byli prostě nejlepší na tady tomhle tom serveru, co se týká mě. Dvojka nebo trojka? Trojka. Ne, to tak. Já jsem chuj. Mně to nejde se připojit na dvojku. Já jsem říkal, byl na trojku, okay, ne na dvojku. Aha, ok, tak trojku. No, trojku. Je čau, Stormě. Loku. Obedo. No. Už tě vidím. Tady seš, já už tě vidím. Tady, vidíš mě? Se plete. Přijměte mi to... OK, já jsem kliknul Pyromaniac ze 30. What? Já jsem teď beatnul Pyromaniac asi za 10 minut. Co? Co je, co more on smrdí, ty vole. Smrdí! Borci a ti, co se díváte, nedávejte mu subscribe, protože mu flukuje, ty vole, ještě flukne ten vole Sonic Wave. Smrdí, on prošel 10 minut Inside Demon. Co je, to je zabugovaný? Ok, je to zabugovaný, to UFO mě vždycky vyhodí nahoru. Prostě do toho spajku, že? No je, víš, proč možná na tom umírám? Co? Víš, proč umírám možná na tom? Ne. Že ten zelený vždycky máš, co máš ten jeden zelený, ten první páči dvakrát. To bude těm. My jsem odborní na to, ale možná to předtím. Jo, je to tím. Let's go. Tak jsem to fulkl v 53 nakonec. No, lakem jsem. Další fluk, to je pro Storma. Ale tak moc tam to není, takže tak moc. On ho bejt i míní. Thank you.
dal Surgeon Memory, sem dal kompe Way Out, a od DM-ku, a sem dal IOS-82%. Takže mám by mi ešte za 100 nejaký skill, ale to som dal 82, sa mi zdá ešte predtým, čo môj hardest nebol ani gold buff. Ok, dal bytnu. Si to? Ja, bytnul som to. Fulkol som tu poslední kúbu. Co? Na ním CircleX. Nice, dobrý. Let's go. Dobre, ty. Inak hore hadaj, čo bol môj rekord predtým, ako som prešiel, ale tým by šlo. Cože?